Kouč Petr Kovala. A v sestavě na první metě David Ilek. Na catcheru Marek Luk. Na spojce Kuba Kubica. Ve středním poli Ondřej Satoria. V levém zadním poli Filip Matějka. Na třetím metě Kuba Grepo. Na dvojce Tomáš Kovala. Jako startující nadhazovač Patrik Klímo. A v pravém zadním poli Tomáš Reinhold. Poprosím zbytek týmu, aby nastoupil. A jdeme na domácí tým, manažer Filip Smola. Startující sestava domácí kotlářky, centr Tomáš Bílek. Levé zadní pole Ondra Novák. Startující nadhazovač Honza Obst. Spojka Filip Smola. Catcher Adam Lovecký. Třetí meta Jakub Nejepsa. První meta Jan Městka. Dvojka Marek Zikmund. Pravé zadní pole Honza Bílek. Dále poprosím, aby zbytek týmu nastoupil. A nyní prosím povstaňte pro národní hymnu České republiky, kterou zaspívá slečna Klára Hromádková. Kde domov můj, voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled. A to je ta krásná země, země česká, do